Marku, jaký to jsou pocity takové chvíli po utkání, vlastně ty jsi ho hvězdou zápasu, takže... No, tak pěkný, já nevím, jestli už nevěděli, komu to mají dát, tak to dali i mě. Já nevím, po dlouhý době, ale já to už já nějak neřeším, ale je to pěkný. To je spíš pro manželku, já z toho budu mít větší radost možná než já. Gól, několik šancí, pamatuješ si vlastně, kdy na podstatě hrál takovýhle zápas, jakoby takhle plodnej na šance gólovi? Jo, tak to už jsem hrál i v téhle sezóně, tam jsem třeba měl tyčku taky nějaký nájezdil, to tam nespadlo, spadlo to až dneska, takže nějaký zápasy se takhle vydařej. Ten zápas z tribuny vypadal pro Slávy poměrně snadně, možná třeba ještě snadnější než ten výsledek. Potvrdil bys to, nebo Chomutov kousal minimálně třeba do poloviny zápasu? No, tak tu první třetinu jsme hráli dobře, ale druhou sice jsme měli hodně šancí, ale už to nebylo tak agresivní a tak důrazný. A na konci druhé třetiny tam měli jen dvě, tři šance. Tam jako Domino nás podržel. Pro mě to taky určitě bylo těžký, že moc práce třeba neměl a pak najednou takovýhle tutovky, takže jako tak snadný to třeba nebylo. Ono to může vypadat, protože nám možná trošku líp jezdily nohy, ale ono zase ze zhora to vypadá jinak než ze střídačky. Jo. V té třetí třetině tam Slavia měla několik šancí ještě navýšit ten stav. Bylo hodně vidět, že Chomutov trošku psychicky je dole, že i trošku rezignoval třeba na ten obrat v tom zápase. Já si myslím, že jako nerezignovali, protože oni furt hráli, tam pak taky záleží na nás, co my jim povolíme, jak uděláme chybu, jak propadneme, jestli jdou do breaku, takže tam je hodně věcí, my jsme to odehráli dobře a zrovna s nima je to dobře, protože předtím ty dva zápasy nám vždycky srovnali na konci, no, takže je to dobře, body jsou důležitý. Počítaj se. Ty výsledky Slávie jsou řádku vlastně hodně na vlnách. Teďka je zase taková ta lepší vlna, pět zápasů, vlastně pět bodových zisků. Takže cítíte formu? Hraje se vám třeba líp než v průběhu toho listopadu, který tak úspěšný nebyl? No, tak paradoxně třeba my v tom listopadu jsme hráli třeba dobře, ale nebyly výsledky, tam ta šňůra venkovních zápasů, kdy už po těch, co jsme hráli doma, prohrávali jsme a fakt se jako nedařilo ani herně, tak se to zvedlo a bohužel nebyly výsledky, no, tak teďka se jsou, tak drží to co nejdýl, no, rvát se o každý bod a je to hodně důležitý. Pojďme teďka trošku mimo hokej, vlastně druhý den, vánoční svátek, takže jak jsi užil Štědrý den a dalo se to vůbec užít vzhledem k tomu náročnému programu, že vlastně i během svátku hrajete? Jo, dá se to, tak tam já si myslím, že to je nejenom pro hokejisty a pro všechny lidi, jaký si to udělají, takový to mají, kdo si to chce už, jak si to užije. Já jsem to prošel krásně s rodinou a vlastně s tříměsíčním synem, takže my jsme byli jako hodně šťastní. Prozradíš, jak probíhal Štědrý den u Tomicu doma? No, tak prozradím, tak ráno jsme si přispali, co nám malej dovolil, pak jsme ozdobili stromeček, připravili jsme jídlo, šli jsme na procházku a pak už vlastně se to točilo, nebo odehrávalo, jak malej nám povolil, jo. Takže pak byla večeře, dárky, pohádka, taková klasika. Byl hodnej během toho Štědrýho dne? Jo, byl moc hodnej, on je hodnej. A nějaký třeba dárek, co si dostal, nějaký nejmilejší, nebo který tě třeba nejvíc překvapil? Nejvíc. Jo, dostal jsem hry na počítač, to jsem dostal poprvé asi za 12 let, nebo co jsem s manželkou, takže to mě hodně překvapilo. Budeš rád takhle mezi volném třeba? No, tak právě je to paradox, že teďka jak je malej, tak moc toho času není, jo, ale to mě teda překvapilo hodně. A to jsi dostal článku střílečku nebo sportovní hru? Dostal jsem jednu střílečku, jednu strategii, můžu říct název Arma 3 a XCOM.